holky krásky, vítám vás u dnešního videa. Jelikož já už jsem to fakt nemohla vydržet a musela jsem si jít něco koupit, tak jsem zavítala teda do Rossmana a chtěla jsem si koupit nějaký ty novinky od Essence. No a já jsem nejvíc jako toužila po těch nových rtěnkách v těch černých obalech. Tak odstíny mají fakt krásný, sice docela výrazný, ale já mám teďka ty výrazný rtěnky docela ráda. No a jako nekoupila jsem si toho zase nějak moc, jo. Takže, ale prostě to, co jsem chtěla, tak jsem si koupila. A začnu teda těma rtěnkama. Koupila jsem si dvě. Vypadají takhle, mají fakt krásný obal. Proč vám ukážu ty nálepky. Takhle mají fakt krásný obal. To se mi moc líbí, ten design. Takhle mají nahoře to logo Essence, dole odstíny. První je odstín 05 Dare to be Nude. A mám ho teďka na rtech, on je taková fakt úplně jemňoučká, taková krásná nude. Takhle vypadá jako, že je fakt hnědá tmavá, ale vážně není. Já mám ho takhle čárnu ještě na ruku. No na ruce jako vypadá tmavě a na každých rtech asi bude vypadat jinak, protože mamka je třeba tmavší typ než já. A včera si ji zkoušela na rtech a vypadá to na ní, to skoro nebylo vidět, takže to vypadalo jen prostě jen takový malý, taková tónovací rtěnka. Ale na mě je třeba tmavá. Takže na každém bude vypadat úplně jinak, víte, já mám světlou ruku. Takže takhle je tmavá ta rtěnka. Takže na každém bude ten odstín vypadat úplně jinak. Ale je fakt pěkná a moc se mi líbí, bude takový jako matný ten povrch ty rtěnky. Jestli to zaostří. Jo, je taková fakt matná. To se mi líbí, tak ten odstínek. Moc pěkná. A druhou, já jsem chtěla nějakou teda tmavší ještě. A to jsem si koupila takovouhle. Takovou. Je to odstín 09 Verberies. Ty názvy jsou zase super. A je to takováhle fialková barvička. Já jsem zjistila, že mě takový jako fialový odstíny na obličeji slušejí, třeba na očích, na rtech i jako tvářenka, takže já nevím, mě prostě ty fialový odstíny sedějí. Nevím proč. A ta už je teda jako tmavší, jo. A je krásně pigmentovaná. Moc se mi líbí. A ty rtěnky jsou takový krémový, takový docela dost hydratační. Nevoněj, ale moc dobře nechutnej teda, jako chutnej takový jako takových těch starých rtěnkách asi tak nějak chutnají, ale teď už to necítím, už se ta chuť jako zpracovala asi někam jinam. Ty rtěnky jsou fakt hezky hydratační, taky jemňoučký, nelepí, tak rtěnky většinou nelepí, ale no, tak řeknu, že nelepí, ale jsou fakt pěkný, jo. A měli tam krásně ještě takový červený odstíny, no ta červená, co jsem zkoušela, na ruce úplně všechny ty odstíny. No a pak tam měli ještě takovou krásně růžovou, takovou plně výraznou, která mi hodně připomínala tu z Ladyboxu od tak tu mi to připomínalo a tu jsem právě si nechtěla brát, když už jednu mám doma, že jo, takovou. Pak tam měli nějaký do oranžové odstíny, takový ty přes růžový, no. Hlavně ty růžový odstíny tam měli, no. Takže pokud máte rádi růžový rtěnky, tak určitě super, ale ta nude, já myslím, že ta je úplně taková zlatá střední cesta pro všechny. A ta fialová je fakt krásná. Já mu to ještě nafotím na blog, jo? Fotky, jak to vypadá na rtech. Pak jsem chtěla něco na oči, tam jsem viděla ty nový třpitky, takový ty linky se třpitkama. Ty se mi hrozně líbily a úplně jsem stála tady o ty jsou úplně nádherný. O bože, úplně jsem viděla, jak mi to bylo do očí, úplně krásný, podívejte. Je nádherný. Ukážu na ruce zase. Ten štěteček je úplně děsný, já nevím, co to je, jako. Ten štěteček, takový roztřepený hnus. Jo, to, s tím se fakt nedá namalovat na rovná linka, ještě, že tam jsou ty třpitky, takže není vidět, že to je křivý. Ale vidíte, jako je to docela, je tam těch třpitek docela dost. Ježiš, ten štěteček se tam ani netrefí, jak je roztřepený. Víte, že těch třpitek je tam docela dost. A on, když to zaschne, tak přesto přejdete rukou, tak vám ty třpitky neopadávají, což je fajn. Tohle je odstín 05 Fleshy Aqua. Jo, fakt krásný. A na oku vypadá pěkně, ne samostatně. Já bych to chtěla použít jako
při nějakým výrazným líčení, třeba jako linku jako navíc, ještě nějak, ještě společně s černou linkou. A jako samostatně to nevypadalo tak moc dobře včera, když jsem to zkoušela, ale já jsem měla řasinku, tak to nevypadalo moc dobře. No a stejný třpitky mě byly do očí i u těch nových laků, u těch Special Effect Topru. To zní blbě. Tak tady ten, to je úplně nejnádhernější lak, jaký jsem kdy viděla, tady ten třpitkatej. A je to první lak se třpitkama, který prostě nenabere dvě třpitky, když lakujete v jedné vrstvě. Je vidět, že když to takhle vyndáte, že tam těch třpitek je fakt hodně, takže to jakože kryje ty třpitky. Já jsem tady zkoušela, kde to mám. Já jsem zkoušela tři vrstvy, jo. Tady to. To jsou tři vrstvy a vidíte, že to pěkně kryje. A když potom dáte třeba bílej lak, tak to bude úplně perfektní. A docela rychle schne, mně přišlo. Tady to je ten druhý od Essence, nějaký minulej, co jsem si kupovala kdysi dávno. Ale ten modrý je fakt úplně nádherný. Zrovna se chci nalakovat nechty dneska. A tohle je odstín 10 Glorious Aquarius. Ty názvy jsou fakt vtipný. Ale fakt úplně nádherný, bože. Já se na něj furt musím dívat, jak krásný. Krása. A už to mám jenom poslední věc od Essence. To jsem z těch novinek a vůbec celkově, co jsem si koupila. Mě strašně zajímalo, jak tam měly ty třpitky a kuličky na nehty v takových těch lahvičkách. Tak jsem se bála, že tam bude zase nějaká houbička vevnitř a jenom okolo obsypaný troška těch třpitek a ještě to bude hrozně drahý. No, ale mile překvapili a ty třpitky, je to fakt plná lahvička těch třpitek. A nebo těch prostě, to tam měly ty kuličky, ty jsem nechtěla, ty se na nehty úplně děsně lepijou. Takže těch dávám ruce pryč a nějaký mám doma, takže další jsem nechtěla. Ale hrozně se mi tam líbily tady takovýhle, já nevím, jsou takový jakože proužky, takový prostě to ukážu, takhle nějak to vypadá. Já to vyndám. Stály teda 60 korun, ale na to, že je to plný a tady ty takhle, žádný podobný jsem uvětám, co nevnašla, tak jsem si řekla, no tak jednou budu mít nějaký dražší a lepší. Jinak všechny mám vždycky za 10 korun. Ale tady takovýhle jsem fakt nenašla. Takhle ještě v tom obalu. Takhle je to velký. Je to plný. Žádná houbička v tom není. A když to otevřete, tak tam je takovýhle jako živíčko. A to se takhle otevře a tam je taková dírečka. A tou si to jako vysypete. No a je to fakt plný, je to krásný. Já to chci zkusit na nechty. Na celý nehet bych to chtěla zkusit takhle třeba na prsteníček. A tohle je odstín 05. Glitter is made in Brits. Ne. Já nevím, co to je, jestli nemá jako odstíny. Ale jo, možná to bude tam, jo, 05 Miss Champagne. Tady to píšou. Tak když to píšou, tak to bude asi ono. Aha. Dobře. No, takže to byly ty třpitky, těším se, že vyzkouším. Keep away from children. Ano, nebojte, nebudu to dávat tím dětem. No, teďka už odbočím od Essence, mám tady jednu věc teda, co jsem si koupila. Essence už nevede ty dobrý linky, takže jsem zabrousila do Maybellinek. A koupila jsem si teda tady tyhle, ty mě nejslevněný z 210 korun na 150, tak jsem si řekla, že to teda koupím, když je v tom i ten štěteček. Štěteček, která vypadá takhle. Vypadá jak štěteček na rty. Ale je hubeňoučkej a já jsem zkoušela s tím dělat jakože něco na ruce a dělá to fakt tenký čárečky i tlustý, co chcete. Takže ten štěteček je dobrý, ale na oku jsem to ještě nevyzkoušela. Ale ty linky se zdají být docela jakože černý, jakože dost černý. No ale teda to množství je úplně děsný.
takováhle obrovská lahvička a je tam toho jenom prostě tak málo úplně a nepíšou tady množství, to mě taky štve. By měli, ne? Zažalujeme je. ale jsou fakt krásně černý, pigmentovaný, že bych je mohla teda konečně vyzkoušet, že? Ale jo, asi budou dobrý. A ten štěteček se mi taky líbí, i když jsem prvně v něj moc nedoufala. Ale jo, je dobrý. A bože, ty linky jsou krásné. Tak jo, já se s vámi těším u dalšího videa. Jo, a moc vám děkuju, že se vám teda líbilo moje zpívání, což mě teda strašně moc překvapilo. Protože já si o sobě nemyslím, že umím nějak extra hezky zpívat. Jako, vím, že nespívám úplně falešně, že mám hudební sluch, ale nemyslím si, že teda jako jsem nějaká extra zpěvačka, to fakt ne. No ale tak fakt vám děkuju, to jste mě fakt úplně vyrazili dech. Takže a vy chce, a většina po mně prostě chce, abych zpívala něco dalšího a mě se fakt nechce. Moc se mi nechce. No, tak třeba někdy, až dostanu zase, až budu mít nějakou extrémně prdlou náladu, tak třeba něco zaspívám. No, ale nevím co. No, to je jedno. Tak jo, já se s vámi těším u dalšího videa a mějte se krásně. Mějte se fanfárově. Ahoj.